Nahile, mohl byste nám prosím vás představit nějakou zajímavou novinku, s kterou se chcete na Retail Summitu pochlubit? Tak rozhodně novinka, s kterou se chceme pochlubit a budeme se jí chlubit dneska odpoledne, je tady ten Retail Ready Packaging pro nový výrobek společnosti Olma, pro Olmín. Jsem 20 let v branži a ještě jsem nezažil, a že děláme hodně barevných obalů, to znamená, když se podíváte, že toho máme hodně barevného, tak jsem ještě nezažil vlastně obal, který by byl primární oboustranně potištěný, sekundární oboustranně potištěný, to znamená s ideální orientací pro spotřebitele v regálu, když přišel zákazník, nejdřív vůbec postavte nebo vymyslete mi krabici na hvězdu, to znamená na něco, co prostě nestojí. Tak to už byla vůbec první výzva, jak zajistíme, aby to nespadlo. A druhá, když ještě přišel a řekl, a teď mi slaďte ty barvy. Jak dlouho vývoj trvá? Měsíc. Měsíc. Od začátku vývoje do dodání.